Čau, já jsem se neček 11 z Gamekeeper.cz a já vás vítám u dalšího videa. Dnešním videem bych vám chtěl slavnostně oznámit první DLCčko do hry Farming Simulator 19 a tím je Anderson Group DLC. Ano, máme tedy první DLCčko do hry Farming Simulator 19. Upřímně jsem nečekal, že první DLCčko bude takhle brzo, čekal jsem to až někdy třeba v pololetí, ale tohleto DLCčko konkrétně má vyjít 26. března 2019, to znamená už za zhruba nějaký 3 týdny, takže to máme už opravdu za chvilku. Co nám tohleto DLCčko přidává, tak je to konkrétně balíková technika a taky nějaká technika, co se týká těžby dřeva. Tohleto DLCčko bude stát 10 euro a ten, kdo má, myslím, že to je teda jenom na konzolích, ale kdo má Season Pass, tak to samozřejmě bude mít zdarma, ale jinak to bude normálně klasicky na Steamu a tak dále i přes oficiální stránky za 10 euro. Tohleto DLCčko nám celkově přidává 13 nových strojů a my se na to podíváme. Je to teda, jak už jsem říkal, příslušenství, balíkové techniky a taky lesnictví. Máme k dispozici už přímo obrázky ze hry, takže na to se rovnou podíváme a potom si trochu víc rozebereme konkrétní ty stroje, co nám tady přibudou. A samozřejmě předpokládám, že v následujících dnech budou zveřejňovaný postupně další obrázky z toho DLCčka. Na prvním obrázku najdeme BioBaler VB55, který nám umožňuje v rámci jednoho průchodu nařezat a celkově vytvořit balíky biomasy. Na to jsem celkově dost zvědavý, protože pokud se nepletu, tak nic podobného jsme ve Farming Simulatoru ještě vůbec neměli. Takže to bude určitě hodně zajímavý. Na dalším obrázku tak vidíme celkově souhrn veškerý té techniky. Takže vidíte, že toho je docela i dost. Rozebereme si postupně jednotlivý ty stroje, co je k čemu a co konkrétně se jak jmenuje. Ale to až v další části videa. Máme tu třetí, zatím poslední dostupný obrázek přímo z tohohle z toho novýho DLCčka ze hry a na něm můžeme vidět stroj Hybrid X Extractor. Jedná se konkrétně o ovíječ, který nám umožňuje ovíjet buď to hranaté nebo kulaté balíky. Právě tenhle stroj by nám mohl celkově dost zjednodušit ovíjení všech našich balíků, takže uvidíme. Navíc je super, že ho máme obou straně použitelný jak pro kulaté, tak hranaté balíky, takže uvidíme, určitě se těším, až si ho vyzkoušíme. No a nyní k jednotlivým strojům, které máme na tom hromadném obrázku, kde vidíme tu všechnu techniku. Máme tu například EFX 720 Extractor, což je opět ovíječka, tentokrát ovšem pouze na kulaté balíky. Poté zde máme míchačku na krmnou směs A950, která nám umožňuje namíchat velké množství krmné směsi pro naše krávy. A dokonce tadyhle, nevím teda, jestli to bude ve Farming Simulator 19, ale doufujeme, že ano, tak tadyhle ta míchačka krmné směsi má i možnost rozšíření, díky čemu si můžeme vybrat přímo kapacitu a případně to rozšířit. Základní výška je 3 metry totiž, ale můžeme to rozšířit i na 3,15 metrů, 3,30 a nebo 3,40 metrů. A aspoň podle toho obrázku, kde vidíme všechnu tu techniku, tak to vypadá, že tam opravdu možnost toho rozšíření bude, leda, že by tam byla zvolena jenom konkrétně jedna a nemohli bychom si to vybrat, no to už uvidíme. Kapacita této míchačky bez rozšíření je 27 metrů krychlových a můžeme ji rozšířit až na 34,3 metrů krychlových. Také zde máme menší míchačku na krmnou směs, konkrétně model A700, který je dvounápravový a celkově je menší kapacity než ten A950. Opět by tam měl mít rozšíření, to znamená základní kapacita je 19,7 metrů krychlových a můžeme to rozšířit až na rozšíření, které umožňuje mít kapacitu 25,4 metrů krychlových. Další tu máme přívěs pro sběr kulatých balíků RBN 2000, který nám umožňuje přepravovat až 20 kulatých balíků. Takže to se nám bude opravdu hodně hodit, protože myslím, že v 19 jsme teď přívěs na sběr kulatých balíků měli akorát ten vlastně ze 17 zkonvertovaný, co jsme se mohli dostáhnout, ale přímo ve hře novej jsme tam žádný neměli a navíc tenhle ten má ještě kapacitu těch 20 balíků, což se hodně hodí. Máme zde také vylepšenou verzi RBM Pro 2000, která by měla mít navíc
rameno takhle na nakládání a kapacita by i v tomto případě měla být 20 balíků. Jako další tu máme přívěs pro sběr hranatých balíků TSR 3450, který nám umožňuje naložit až 19 hranatých balíků velikosti 90x90x2,4 metru, což doufám, pokud se nepletu, je velikost, kterou máme ve farmingu. No když tak 14 přepraví 1,2 metru x 90 cm x 2,4 metru a 7 1,2 metru x 1,2 metru x 2,4 metru, ale pokud se nepletu, tak ta první řečená velikost je právě to, co máme ve farmingu, tak těch převeze právě 19. Další tu máme ProChop 150, což je drtič na kulaté balíky, čili například na podestýlku pro naše zvířata. No a potom tu máme další přívěs pro sběr a převoz balíků, tentokrát zase hranatých, a tento jich uveze dokonce 27, tedy aspoň co se týká té velikosti 90x90 cm x 2,4 metru. Máme zde také klasickou ovíječku na jeden balík, konkrétně teda na kulaté balíky. Jedná se o model RB580. No a nakonec tu máme přívěs pro transport a nakládku klád i s hydraulickým ramenem a jedná se o model M160. Jen tak pro zajímavost něco k technickým specifikacím, to hydraulické rameno můžeme roztáhnout až na 4,8 metrů a celkově tento přívěs na transport dřeva potom dle konkrétního modelu, to uvidíme, jestli se tam bude dát taky nějak vybrat potom v tom nastavení při nákupu toho stroje, tak uvezeme buď to 9072 kg, anebo 12 900 kg. OK, takže to je nové DLC do Farming Simulatoru 19, jsem na to zvědavý, určitě si to potom hned zahrajeme, takže myslím si, že se máte a máme celkově na co těšit. A uvidíme, pak určitě uděláme nějaký special video, kde vyloženě prostě si ukážeme všechno tu techniku v praxi, nebude to jenom klasicky v Let's Playch, nebo v rámci Let's Play série, ale tam se k tomu určitě potom taky dostaneme. Můžete napsat do komentářů, který z těch strojů vás třeba zaujal nejvíc, na který se nejvíc těšíte, a případně kdybyste měli cokoliv k doplnění toho, co se týká třeba nějakých specifikací, nebo kdyby řekl nějakou nepřesnost ohledně nějakého toho vybavení, tak to určitě můžete napsat do komentářů, protože přece uznávám, nejsem na to úplně odborník, ale snažil jsem se vám o tom aspoň trošku něco říct o té jednotlivé technice, abyste aspoň trošičku tušili, co tam bude přidáno v tom novém DLCčku, protože zatím jsou k dispozici právě jenom tadyhle ty tři obrázky, plus samozřejmě seznam těch strojů, které tady budou přidány. OK, já vám děkuju moc za sledování tohohle videa, určitě hoďte like na tohleto video, pokud se vám líbilo, pokud se těšíte na nový DLCčko, čekujte popisek videa, tam máte všechny možné důležité odkazy, na Twitch třeba, když živě streamu, i Farming Simulator samozřejmě, najdete v popisku videa i odkaz na můj YouTube live kanál, na můj Instagram, všechno to doporučuji sledovat, čekovat, najdete tam odkaz třeba i na Instant Gaming, si můžete zakoupit Farming Simulator 19, můžete to tam checkovat, je to za docela dobrou cenu, plus ještě tím podpoříte další tvorbu videí na tomhle kanálu. Doporučuji si určitě hodit taky odběr, pokud tady nemáte ještě odběr, a zapnout si oznámení, aby vám chodily notifikace na další videjka a abyste nepřišli taky o video, až si budeme ukazovat právě potom v praxi to nový DLCčko. Jo a samozřejmě ještě jsem úplně zapomněl v dnešním videu zmínit, že sice jsem to teda říkal už v Syncastu, ale radši to chci zmínit i tady v nějakém videu přímo z Farming Simulatoru 19, tak Farming Simulator 19 teďkon vychází dvakrát týdně a konkrétně vychází každou středu Farming Simulator 19 multiplayer a každou neděli Farming Simulator 19 singleplayer, případně možná bude vycházet Farming Simulator 19 i častěji, protože je ho předtočenýho fakt hodně, zvlášť toho multiplayeru, takže se máte na co těšit, rozhodně si hoďte odběr, pokud to ještě nemáte, protože jsem si řekl, že právě bude dobrý zavést takhle upload rozvrh, aby to vycházelo přece jenom častěji a nebylo to takhle jako nahodilý, ale už jste si dostkrát tak nějak jako stěžovali na to, že ten Farming Simulator nevycházel tak často a já jsem teďka celkově docela dost streamoval, takže jsem třeba nestíhal tolik upravovat ty videa, což jsem právě teď chtěl změnit, takže jsem zavedl zase zpátky nějaký uploader, který zaniknul tak nějak s vydáním Farming Simulator 19, protože jsme ji jednu chvíli vydávali fakt jako každý den v podstatě a teď to bylo takový méně pravidelný, takže jsem si řekl, že chci, aby Farming Simulator 19 vycházel alespoň dvakrát týdně, to znamená každou středu Farming Simulator 19 multiplayer, každou neděli Farming Simulator 19 singleplayer. Samozřejmě může občas nastat nějaká výjimka, ale pokusím se to dodržovat, aby to všechno vycházelo takhle v pohodě, takže mi držte palce. A do toho možná ještě vyjde občas i třeba multiplayer minimálně dvakrát týdně, protože jak jsem říkal, mám ho natočenýho fakt hodně, takže ať ty díly postupně nějak vycházejí, takže to může být když tak v podstatě jakýkoliv den ještě jiný k tomu, ale nejpravděpodobnější je třeba, že by to mohl vyjít ještě další multiplayer buď v sobotu nebo v pondělí, ale to se uvidí, to se uvidí.
Tak jo, já vám děkuju moc za sledování, uvidíme se zase někdy příště a loučím se s vámi. Čau.